Zdravím vás u svého dalšího videa. Dneska si ukážeme to, na co se každou chvíli někdo ptá, protože to potřebuje do svých projektů nebo úprav nějakého výrobku. A to spínaný stejnosměrný měníče. Trochu se mi nakousnul ve videu se stabilizátory napětí a od té doby mi lidi píšou do soukromých zpráv, jaký spíňák mají kam zvolit. Tohleto video bude jednak přehled všech běžně sehnatelných a zároveň vás zasypu 9 velkýma tabulkama s datama ze svých testů. A vy si díky tomu zvolíte právě ten nejlepší pro vaše použití. Kvůli dílce tohoto videa vznikne ještě buď to jedno nebo dvě další, kde budu pojednávat zas o trošku jiných věcech ohledně měničů. Budeme si je trochu upravovat a v nějakém dalším videu bych rád se podíval i na speciální jednoúčelový měniče. Pokud toho o měničích za stolik nevíte, tak nezoufejte, já vám nejdřív všechno vysvětlím. Přeskočit tu vysvětlující část doporučuji jenom těm, kdo ty měniče dobře znají a přišli sem jenom pro ty data. Měnič pán efektivity. Kdo viděl video se stabilizátory, může tuhletu kapitolu přeskočit. Na rozdíl od lineárních stabilizátorů pracují tyhle ty spíňáky dost efektivně. Od 80 do 95%. Popsáno způsobem blackbox je to v podstatě stejnosměrný trafo. Na vstupu spíňáku mám třeba 20 V a výstup dává 10 V. Já z toho tahám 4,5 A. Výstupní výkon je teda 10x 4,5 a to je 45 W. Spíňák v tuhletu chvíli pracuje řekněme s 90% efektivitou, takže vstupní výkon bude 50 W. Sumarizovaný to bude vstup je 20 V při odběru 2,5 A, což je 50 W. Výstup je 10 V při 4,5 A a výkon 45 W. Lineární stabik by se v tomto případě dostal na efektivitu pouze 50%, takže by bral 100 W. Proto používáme ty spíňáky. Navíc mnoho z nich umí napětí i zvyšovat a to vám žádný jiný lineární stabik udělat neumí. Tento přepočet vstupního a výstupního proudu s napětím se dá zjednodušit, když zanedbáme ztráty. Prostě vstupní napětí krát vstupní proud rovná se výkon. A ten výkon na vstupu se zase rovná výstupnímu výkonu. Výstupní výkon je výstupní napětí krát odebíraný proud. Stejný jako když třeba počítáme na rychlo trafo. P rovná se U krát I a P je stejný na vstupu i výstupu, když zanedbáváme ztráty. Vy byste si řekli, no jo, ale my známe dost jednodušší způsob regulace výkonu, PWM. To je sice pravda, ale s PWM vám jde obdélníkový napětí, něco jako střídavý, ale nejde do minusových hodnot. Nějakýmu motoru nebo obyčejný žárovce je to úplně šumák, ale pro napájení složitějších zařízení, mobilů, peltierů, nabíjení baterek a tak dál, je nutný použít čistě stejnosměrný napětí. Pro napájení ledek je to ve skutečnosti taky lepší, ukazoval jsem to ve svém videu se zdroji světla. Paradox je, že ten měnič uvnitř funguje právě díky PWM, jenže on má na výstupu tlumivku, kondík a ještě zpětnou vazbu. A ty z toho udělají stabilní, stejnosměrný napětí. Prostě kde je to jednodušší, frknout PWM, ale mnohdy s tím PWM nepochodíte a zde přijde na řadu právě spínaný měnič. Rozdělení podle principu. Spínaný měniče se dají sumárně rozdělit do tří kategorií. Step down neboli buck. Tyhle měniče potřebují napájecí napětí vyšší, než je to, které z nich chceme tahat. Běžně u nich platí, že vstupní napětí musí být aspoň o 1 až 2,5 V vyšší než to výstupní. Takže když z něj chci 5 V, měl bych mu dát aspoň těch 7 a víc. Step down měniče jsou dost efektivní. Obecně platí, že snižování napětí je velice efektivní záležitost. Pohybuje se to kolem 90 až 95%. Step up, neboli boost konvertory. Tyhle ty měniče zvyšují napětí. Běžně vám dají na výstupu přesně vstupní napětí a větší. Efektivita zvyšování je vždy o mnoho horší než u snižování napětí. Z toho důvodu například, kdybych stavěl plácnu nějakou
powerbanku na kemping, tak jí dám hodně článku do série. Nabíjení powerbanky sice nebude nejlepší, ale nabíjení mobilu na cestách bude dost efektivní. Mě nezajímá, jak dlouho nebo jak pohodlně tankuju, ale kolik na tu nádrž ujedu. Proto i některé lepší powerbanky mají dvě lipolky v sérii. U step-up měničů však pozor na jednu věc. Jejich maximální proud se často vztahuje ke vstupnímu proudu. Málo kdy k výstupnímu, de facto nikdy. Takže si můžete podle před chvilkou zmíněného přepočtu odhadnout vstupní proud ještě předtím, než si odpálíte měnič. Jinak jejich efektivita bývá kolem 85 až 90%. Třetí druh. Bug boosty neboli step up downy. Tyhle ty měniče jsou nejsložitější a nejdražší, ale za to hodně univerzální. Jejich výhoda tkví v tom, že jejich vstupní napětí může být menší, stejný, ale i větší než výstupní. Tomu měniči je to prostě fuk, on bude dávat to, na co je nastavený. Krásný příklad, budíš 10W Epistar LEDka, která chce řekněme 11V. Vy to napájíte z důvodu místa pouze ze 3 sériových litiovek, když se to mám teda neodkutálej. Takže když jsou nabitý, dávají vám 12,6 V. Měnič v tohoto chvíli snižuje. Když jsou vybitý, dávají 9 V a měnič tedy zvyšuje. Obecně ty bug boosty jsou větší, složitější, míň efektivní a samozřejmě dražší než step downy, takže je dobrý po nich sáhnout jen opravdu tam, kde jsou potřeba. Jsou asi 4 druhy. Většina z nich, běžný bug boosty, pracují v chuk režimu a potřebují 2 samostatné tlumivky. Jejich efektivita je kolem 80 až 85%. Pak jsou měniče s 2 MOSFETama a s 1 tlumivkou, ale ty jsem nějako nezaznamenal. Jsou ale i lepší modulky, kde je tlumivka s 2 vynutíma. Tyhle už jsou složitější a pracují v režimu SEPIC. Je to docela elegantní režim, který dosahuje efektivit kolem 85 až 90%, to znamená stejná efektivita jako step-upy. A do třetice tu mám jeden exemplář, který vnitřně funguje jako kombinace nejdřív step-upu, který dává 32 V, který filtruje tenhle kondík, a za ním step-downu, který už dává finální výstupní napětí. Docela prasárna, co? No, projevilo se to nejenom na rozměrech, ale i na 65% efektivitě. Fuj. MOSFETu, v tomto případě MOSFET je integrovaný spolu s kontrolérem v jednom pouzdře, diodě a způsobem, jak ten MOSFET živíme. Samozřejmě potřebujeme kondíky s nízkým SR a keramický kondíky potřebujeme co nejblíž. Ale to nás teďka nezajímá. Začnu tou diodou. Ta vodí docela dost slušný proudy a tak se používají Schottkyho diody na místo běžných diod. Já ty diody rád měním za lepší, protože je to často drobný zvýšení efektivity a snížení teploty skoro zdarma. Navíc ty 3A běžné diody, například SS34, se často tak rozpálej, že v tu chvíli oni začnou vodit v obou směrech, to znamená i v tom závěrném směru. V tuhle chvíli ta dioda se chová jako zkrat a měnič to většinou nepřežije, většinou to odšlehne MOSFET. V případě integrovaného měniče s MOSFETem to odšlehne celý integráč. A tak já ty diody měním za 5A SS56 nebo SS54 v pouzdře, v tomhle případě je to SMB, ale větší pouzdro, pokud se vejde, je taky lepší SMC. S tlumivkou až tak moc hejbat nejde a navíc jsou dost drahý, ale můžete, když se vám někde válí, osadit tlumivku na stejný nebo větší proud a se stejnou nebo bochloupek vyšší indukčností. Často to pomůže. Když máte ve spíňáku malou tlumivku, která má nízkou indukčnost, což se dneska občas dělává, protože ty tlumivky jsou drahý, tak musíte honit hrozně velký pracovní frekvence. A ty velké frekvence se zase nelíbí MOSFETům s nízkým RDS. Ty MOSFETy taky jsem tam vyměnil, ale už to chce trochu znalostí, protože napětí chcete stejný nebo vyšší, RDS a kapacitu gateu chcete stejnou nebo nižší, pak taky záleží při jakým UGS on se vůbec otevře, aby nebyl celou dobu přivřený a tak dále. S vysokýma frekvencema spíňáků začne projevovat právě kapacita gateu a vy se s ním potom přetahujete, což je o to těžší. Když máte nízký napájecí napětí ovládací části, v podstatě se dá říct, že takovej nejlepší spíňák by měl ještě vlastní zdroj pro optimální napájecí napětí.
nějak kolem 12 V v tomto případě, abyste si mohli přetlačit tu kapacitu gateu. Ale to by bylo větší, dražší a při malých odběrech i dost neefektivní. Tahle to má řešený třeba můj 1,2 kW step up, ale ten si to může vzhledem k své velikosti dovolit. CC a CV. Většina zdrojů, co máme, pracuje v režimu CV, neboli konstantní napětí. Prostě mu nastavím nějaký napětí a hotovo. Ale pak už nemám kontrolu nad tím, kolik ampér z nich bude tahat můj spotřebič. Například se nějaký motorek zasekne, začne brát hrozný proud a spálí se, pokud teda předtím nespálí spíňák. Nebo se ledka zahřeje víc než normálně, přitom jí klesne odpor, takže začne brát o mnoho víc ampér než může a taky se spálí. Třetí oblast použití je nejčastější a to je nabíjení litiovek. Ze všech těchto důvodů některé zdroje umí navíc režim ICC neboli konstantní proud. Pro ledky se například používá skoro všude, ale zas tak úplně nutný to není. Takovej měnič, co umí CC a CV, na tom si nastavím napětí a proud. Když ho pustím, tak mi dává nastavený napětí. Já začnu tahat proud. Jakmile se ale pokusím tahat proud větší než nastavený proud, tak zdroj sníží výstupní napětí tak, abych tahal jen ten jeho nastavený proud. De facto to funguje i jako ochrana proti zkratu. Bohužel, zdroje, co umí režim CC, nemají společnou zem. Když má měnič společnou zem, tak od vstupu k výstupu je mínus nepřerušený a on si hraje jenom s plusovou větví. Tady jsem si to schválně takhle připravil, že mínus vstupní a mínus výstupní je de facto stejný pin. To má výhody, například když chceme něco složitějšího, kde je víc různých napětí, tak tohle to nám to nenabourá. Bohužel ale ty s režimem CC mají v mínusové větvi snímací odpor, který nejde dát na plusovou větev kvůli operačním zesilovačům. Takže kdybychom jeho mínusy spojili, tak tím de facto vyřadíme režim CC z provozu. Proto když už potřebujeme použít CCCV měnič, musíme mít schéma zapojený připravený na to, že tady není společná zem. Elektrický parametry. Ty důležitý parametry uvádí sám prodejce. Ty parametry jsou za prvý někdy přehnaný, obzvlášť pokud se jedná o proudy, a často vedou k destrukci měniče, což jsem si hodněkrát ověřil. Za druhý, prodejce vám nikdy neřekne, kde se v reálu pohybuje efektivita, a od toho jsem tu já. Ale nepředbíhejme. Modifikace. Ve skutečnosti už si s nima hraju. Bude o nich někdy samostatný video, protože tohleto video už je tak strašně dlouhý. Funkce navíc. Hodně měničů má ten modrý trimmer. Je to 10-otáčkovej a umožňuje o mnoho přesnější ladění než jednootáčkovej, který máme tady na tom modulu Mini 360. Představte si, že byste měli měnič, co umí od 2 do 60 V a chtěli nastavit přesně třeba 12,8. No, hodně nervů byste u toho ztratili. Díky bohu, většina měničů má právě tyhle ty 10-otáčkový. Když něco má 3 poťáky, tak ten třetí může sloužit například pro nastavení dolního napětí, abyste si třeba nevybili baterku. To umí třeba ten kilowattový step up. Ostatní na něm mají buď to limit vstupního proudu, nebo nastavení napětí, od kterého se rozsvítí nějaká signalizace. Obvody z XL4015 a 4016 se často dělají i v provedení s displejem sedmisegmentovým. Jsou trošku větší. Je to takový modulek, řekněme, víc na hraní v amatérských podmínkách, čímž vás od něj samozřejmě nechci moc odrazovat. Mívají místo trimmeru potenciometry pro jednodušší ladění rukou, ale samozřejmě stojí víc a mají větší ztráty kvůli tomu displeji. Do svého testu jsem zařadil i ZK5KX a ZK4KX. Je to nejlevnější funkční panelový step-up-down modulek. Zkoušel jsem jich víc a třeba jeden od Fnirsy mi krásně schořel před očima. Proti modulům řady DP, jako třeba DPS5015, který mám právě ve svém zdroji, tak jako zrovna něco napájí, je ovládání těch ZK něco KX o trošku míň pohodlný, ale je to daň za nízkou cenu. Testoval jsem všechny měniče, který jsem vám na úvodu videa ukázal, jako stepdowny, stepupy, tak i stepupdowny. Snižující stepdowny jsem měchal běžet z 12 na 5, to je tahleta tabulka,
potom z 20 na 12 a z 20 na 5. De facto to je asi nejčastější kombinace napětí, které nám zároveň ukážou, jak se to chová při měnění z nízkého na nízký, z vysokého na relativně vysoký a z vysokého na hodně nízký napětí. Step-upy spínaly z 5 na 12, což hodně z nich nedalo, protože jejich minimální napětí je moc vysoký. A pak jsem spínal z 12 na 24. Step-up downy si prošly všemi zmíněnými testy až na step-down z 20 na 12, abych to měl změřený ještě letos. My se nyní vrhneme na step-downy část 1 z 12 na 5 V. Lema 2596 na pozici 3. Tenhle ten měnič je neskutečně neefektivní. De facto jeho efektivita se jenom v tomto případě dosáhla 80%. Pokud se budeme bavit o vyšších napětích z 20 na 12, tak tam to bylo trochu lepší, ale velice rychle se přehrál, respektive neudržel výstupní napětí a přehrál se zároveň. V situaci, kdy měnil z 20 na 5 V, byl opět velice neefektivní. Takže LM 2596 je šrot. Další šrot je tenhle ten, dneska už docela velice zastaralý modul. Máme ho tady na pozici 9. Opět velice neefektivní, jak v tomhle případě, tak v případě 20 na 5, kdy to nebylo tak nějak moc špatný tady, ale stejně bych ho nepoužil. Ovšem v případě z 20 na 12 V už to nebylo tak moc špatný. Takže tento modul je opět nic moc. Další modul, který je taky nic moc, je v takovýhle krabičce, máme ho tady na pozici 10. A ten měl opět velice špatný efektivity a byl nestabilní v tohoto případě. Takže tenhle ten měnič taky nepoužívat. Na druhou stranu, tu máme zajímavý měniče a popravdě překvapily mě hlavně tyhle ty dvě malé potvůrky. Ten horní je Mini 360. Je to takhle malinký měnič. Dřív se ještě vyráběla jeho ochloupek větší verze, to je tahle ta, ale to už se dneska nevyrábí. Ten měnič má kontrolér MP2307. Jeho cena za jeden kus, za jeden, tenhle ten velký jak prst, je 7,5 koruny, takže se vyplatí ho kupovat po trochu větších množstvích. Když se podíváme, tak v případě změny napětí z 12 na 5 nám zvládnul až 2 ampéry, ale už byl docela teplej. Při 3 ampérách už se mi přehřál, to znamená, že se vypnul. V neskutečnosti s ním mám dobrý zkušenosti z toho ohledu, že on přežije neskutečný tepelný mučení a jakmile se ochladí, tak se zase probudí k životu a jede dál. Opravdu nezničitelný v tomto ohledu. Když se podíváme, jak to probíhalo z 20 na 12, tak jeho efektivita už tak krásná nebyla. Vypadá to, že vysoký stupní napětí mu dělá trošku větší problém, pokud i to výstupní je vysoký. V tomto případě pro takovýhle napětí bych ho spíš nedoporučil. Když se podíváme z 20 na 5 V, tak to bylo o trošku lepší, kdy vlastně výstupní napětí není tak moc vysoký, takže bylo to o dost lepší, ale opět se přehrýval na 2 a 3 ampérách. Takže Mini 360 je docela v pohodě, ale je vhodný spíš pro tyhle ty scenérie z 12 na 5 V a hodně podobný. To byl Mini 360. Jeho hodně podobný příbuzný, ale jinak úplně jiný, je tenhle ten Mini MP2315, který má opět jeden malinký trimmer, ale má jednu docela zajímavost. Tady vzadu si můžete bobkem cínu propojit nějaký pár a ten měnič potom dává fixní výstupní napětí, čili vy se nemusíte patlat s tím, že tady nastavíte přesně 3-3. Pokud chcete nastavit, co chcete, tak spatláte dohromady a dojo a můžete si tady krutit, jak chcete. Dokonce má ještě enable pin, takže ho můžete vypínat a zapínat na dálku. Tenhle měnič mě neskutečně překvapil, protože šel de facto ve stopách té Mini 360, ale ještě o chloupek víc. Jeho, tady kouka mě to trochu zaokrouhlovalo. Ty plné tabulky uvidíte potom pod videem, dávám na ně odkaz. Tady vidíme, že opravdu dosahoval krásných efektivit do těch 2 ampér,
což on je na 1,5 až 3 ampéry, pokud ho chladíte nebo nechladíte. A přehrál se mi na těch 3 ampérách, to už jsem ho měl chladit, ovšem já jsem ho nechladil, aby ty výsledky byly porovnatelné. Když se podíváme, jak si ved z 20 na 12, který dělali hrozný problémy tomu mini 360, tak tady vidíme, že si ved velice dobře. De facto pořád nějakých 94%. Ale přehrál se mi při 2 ampérách, což není moc hezký. Ale vzhledem k tomu, jak je prťavej, jako z tohohle tahat 24 W, já si myslím, že je docela dobrý. Když se podíváme, jak měnil z 20 na 5, tak uvidíme, že taky velice krásně. Takže tenhle ten miniaturní taky můžu doporučit do nějakých 2 ampér. Další docela zajímavý obvod je XL4015. Ten se dělá v různých provedeních. To černý, tohleto, mám zrovna někde hozený, protože ho upravuju. Tohleto je běžný provedení pouze CV. A tyhle ty jsou provedení CVCC. Tyhle ty dva jsou zapojením shodný, jsou úplně stejný, mají úplně stejné součástky, jenom jsou prostě jinak přeházený na té desce. Takže de facto, když koupíte tenhle ten, tak máte to samé co tohle, jenom to je trochu rozměrnější. Ty XL4015ky já je mám docela rád, protože jsou velice levný, ale de facto musíte na ně dávat hroznýho bacha. Oni jednak nejsou efektivní, kdo ví jak, jo. Ale tady ten červený, ten moc efektivní není, ale za tu cenu dobře, no, dá se přimhouřit oko jedno nebo obě dvě. Pokud je budete provozovat z 20 na 5, tak pozor na jednu věc, ten měnič, pokud z něj taháte dovolený proud, maximální dovolený proud, a blížíte se blízko jeho maximálnímu napětí, to znamená nějakých 38 V, tak se mu prorazí dioda a ten měnič umře. Já jsem to zkoušel teda do těch 20 a tady se ten měnič rozbil, umřel až při těch 8 ampérách. Každopádně dejte si pozor. To jeho maximální napájecí napětí, 8,30, tomu se nemůžete ani přiblížit, pokud z něj taháte větší proudy. Pozor na to. V případě změny napětí z 20 na 12 to bylo docela v pohodě a dokonce ani neumřel. Pouze se přehrál a vypnul. A pak se zase probudil a jel dál. Pak tu máme jeho nástupce XL4016. Ten můžeme najít v těchto dvou provedeních. Ty XL4016ky byly velice hezky efektivní a zvládaly do nějakých 8 ampér docela bezpečně. Pokud se podíváme na 20 na 5, tak tady to bylo docela podobný, akorát tady ten to už moc dobře nedával. Když se podíváme z 20 na 12, tak si můžeme všimnout, že tady ten mě tady umřel a tenhle ten částečně taky. Akorát jsem to tam nenapsal, protože si nejsem ještě jistý, co s ním pořádně je. Každopádně, než umřeli, tak byli docela dost efektivní, takže opět dejte si pozor na to, co jsem říkal, při vysokých proudech tam necpěte vysoký napětí, který se blíží už nebo je na půli cesty a dál k tomu maximálnímu napájecímu napětí, protože se vám prorazí dioda a ta sebou vezme i ten MOSFET v tom kontroléru. A poslední, o kterém bych vám rád řekl ze stepdownu, je tenhle ten. Má dokonce vlastní vypínač a jeho kontrolér je LM25116. Tenhle ten stepdown měl nádherný efektivity, zvládá vysoký výkony a jeho efektivita je výborná i při vysokých proudech. Tady máme konkrétně zase 12 na 5, ale my se rádi podíváme, jak se mu líbilo při 20 na 12 a to se mu líbilo ještě víc. Efektivita skoro 97% je opravdu nádherná, nádherná. Další máme 20 na 5, 92,6, to bylo taky velice nádherný. Tak nyní se podíváme na step upy. Tenhle ten úplně ze všech nejmenší je tenhle ten. Tady máme z 5 na 12, tady máme z 12 na 24. Tenhle ten prťavej, to docela jakž tak zvládal. Dá se říct, že do toho vstupního proudu kolem 1,5 ampéry to bylo docela v pohodě.
U něj však píšou, že jeho nominální proud je 2 ampéry výstupní, což je blbost. On funguje do toho 1,5 ampéry vstupní, dál ne. Jeho efektivita není bůh ví jaká, ale pracuje na docela vysoké frekvenci zase na jednu stranu. Další je tenhle ten se vyrábí ve víc hranatým i ve víc kulatým provedení. Jsou de facto téměř stejný. Ten dosahoval v tomhletom případě z 5 na 12 docela rozumný efektivity, ale tady v tom případě pouze při odběru půl ampéry a to už se pěkně hřál. Opět u něj platí, že je tak do té 1,5 ampéry vstupní, i když u něj zase píšou 2 ampéry výstupní, což není pravda. Další je XL6009, který fungoval docela s rozumnou efektivitou. Já jsem ho použil asi už ve 3 výrobcích. Jako není to špatný, ale není to ani nejlepší. Každopádně z tady těch všech malých měničů je asi nejlepší. Pokračujeme dál. LEMA 2587. Strašně velká deska. Efektivita stejná jako 6009, dá se říct. V tomto případě horší. A nemá cenu ho nikam cpát, protože lepší už je na světě, který je taky o 50 korun levnější. Další je tenhle ten. Je to s integrovaným obvodem UC3843A. Říkají u něj, že má 150 W. Jeho efektivita je mizerná kolem 87-88, což není bůh ví kolik, ale pamatujte, jsme u těch step-upů, takže dejme tomu docela hnusný čísla. Měl tenhle ten, který však měl i speciální efekty. Tady vidíme jeho tlumivku. Tohle to mi udělala při tuším nějakých 4 stupních ampérách. Někde, tady někde se z ní začalo šíleně hulit. Ten měnič má zvládnout 7 ampér na výstupu a 10 ampér na vstupu. Už při 5 ampérách na vstupu měl velký smrad. Já jsem tady musel odevřít okno, ještě jsem tam dal odtahový ventilátor a stejně to smrdělo jak hnus, prostě šílenost. Takže tady ten plechovej mužík nepoužívejte. Další byl tenhle ten, který je stavěný hodně pro ledky, protože vlastně má hliníkovou podložku, takže vy ho přišroubujete na nějaký chladič, on se o něj i chladí samozřejmě. Jeho efektivita byla docela slušná v těchhletěch už trochu vyšších proudech a de facto mohl jsem do něj tlačit i 11 ampér, což bylo za jeho specifikací a 100 stupňů Celsia není nejlepší, ale je to ještě stále pro něj relativně bezpečný. Takže tenhle měnič šel i za svůj limit a přežil to. Samozřejmě vy ho budete v praxi chladit, čili on na tom bude líp. Další spínalý měnič je tenhle ten. Ten jsem bohužel někde zašantročil, ale to nevadí, protože stejně stál za prd, když se podíváme na ty čísla. A potom tu mám 2 speciály. Jeden je tenhle ten. Ten se vyrábí v 1,2 a 1,5 tuším kW verzi. Tady si můžeme všimnout, má nastavení odpojení při vybití baterie, nastavení proudu a nastavení napětí. Má to takhle krásně rozházený, takže pochopíte, který je který, což bývá někdy problém, protože Číňan to rád nepopisuje. Ale tady je to dokonce i popsaný CC, ADJ, CV, ADJ a tak dále. Má tady 2 mini automobilní pojistky, modrá je 15 A. Opravdu se mi jeho provedení velice líbí. Tady má vlastně obvody pro pomocné napájení. Tady je hlavní tlumivka, dioda a MOSFET se chladí o to na ten pořádný chladič. A ten pořádný chladič je velice jednoduchý na chlazení, si tam dát nějaký ventilátor. Tenhle ten obrovský měnič dosahoval krásných efektivit až při těch vyšších odebíraných proudech, pravděpodobně protože má velkou vlastní spotřebu a je prostě stavěný pro vyšší proudy. Takže pokud z ní budete tahat prostě tu kilowattu, já si myslím, že to dá. Takže já ho můžu velice, velice doporučit. Pokud chcete něco menšího, ještě vohlub efektivnějšího, tak se vyrábějí tyhle ty step-upy. Ty mají bohužel fixní napětí, nedají se nastavit, ale vyrábějí se v různých variantách. Tohle je konkrétně z 12 na 24. Jak si můžeme ověřit, čím méně univerzální, tím lepší. Jeho efektivita ve step-upu se přiblížila
96% pro podmínky 24 V 1 A a držel si nějakých těch 95 až do těch 2 A, potom to teda malinko klesalo. Ale tohleto je nádherný číslo, opravdu nádherný. Tohleto je asi nejhezčí účinnost step-upu, který koupíte na Číně. Nádherný. Takže pokud chcete zvyšovat napětí na 24, 100% si kupte tenhle ten, případně univerzálnější tenhle ten. Poslední kategorií jsou bug boosty neboli step up downy. Tady momentálně jsem se vytáhl tabulky pro step down režim, budou následovat tabulky pro step up. Tahle ta potvora, o které jsem vám říkal, že nejdřív zvyšuje, potom snižuje, ta dosahovala ze všech nejhorších efektivit. To znamená, tohleto není dobrý pro vůbec, ale vůbec nic. Pak tu máme obvody s XL 6009, ale dvouma indukčnostma. Jak jsem vám říkal o těch modifikacích, občas je zajímavý dát tam cívku s vyšší indukčností a tady se to ověřilo. Tohleto je s nižší indukčností, tohleto je s vyšší indukčností. Ta s tou vyšší indukčností dosahovala o dost větších účinností, přibližně o řekněme 5 až 2%. V tomto případě tady taky tak nějak, ale bohužel tady mě to umřelo. Každopádně můžeme si povšimnout, že opravdu indukčnost dělá dost. Tu 6009 s tou větší indukčností už vám můžu docela doporučit. Dá se to s ní, ale samozřejmě jsou tu i o něco lepší moduly. Potom je 6019, to jsem si nechal takhle volnou, protože to v budoucnu doplním, protože mě ještě nepřišla. Já jsem nechtěl čekat s videem do buchví, kdy než to vůbec přijde, než se Česká pošta uráčí, tak jsem pokračoval dál. Tohleto je velice zajímavý modul, bohužel se nějak nemenuje. Je to CCCV Adjustable 3A 35W 4A 60W a je tam měnič FP5139, respektive kontroler. Pracuje v režimu SEPIC, jak jsem vám říkal, a tyhle ty step up downy mám velice, velice rád. Opravdu dávám je tam, kde jsou potřeba. Docela rád a fungují tam velice dobře. Můžeme si povšimnout, že ten SEPIC měl opravdu nádherné účinnosti, vzhledem k tomu, že jsme ve světě step up downu a ty účinnosti v podstatě jsou tady z těch všech čísel nejhezčí. Potom tu máme ZK4KX, to je provedení bez větráku do 4 A na výstupu a do 35 W bez chlazení, respektive 50 W, když zlepšíte chlazení. A ZK5KX, který je 80 W s větráčkem a zvládne 5 A na výstupu. Jejich nastavování je proti DP, DPS, DPH a tak dále, o něco horší, každopádně používat se dají. A pokud chcete nějaký měnič, který vás stojí nějakých 200-300 korun a potřebujete ho mít v panelu, je lepší sáhnout právě po těch měničích. Jejich efektivity nejsou kdo ví jaký, ale v podstatě ty měniče mají i velkou vlastní spotřebu, takže se to dá odpustit. Docela se mi líbí, že jsou plně digitální, to znamená, že výstupní napětí si držej, ať se děje, co se děje s proudem. Prostě já když jsem s nima měřil, tak jsem vůbec nemusel při změně proudu, když jsem přecházel třeba z týhle na tuhle a z týhletý na tuhle tabulku, tak jsem nemusel při změně proudu vůbec přeštelovávat výstupní napětí, on ho prostě držel celou dobu přesně. To se mně hrozně líbilo, krásně se s ním měřilo. Když se podíváme na jejich druhou vlastnost, a to je step up, tak si všimneme, že ty efektivity byly tak nějak podobný v tom, který je jak dobrý. Když se podíváme na step up, tak vidíme, že tady opět byl velice dobrý SEPIC a v tomto případě, když jsme byli při velice malém napětí, už to tak nějak skomíralo, ale pořád dobře fungovalo. Všimněte si, z těch 5 V na těch 12 jsem vyřadil ten ZK5KX, protože on mě celou dobu na mě hulákal, že má strašně malý vstupní napětí, takže jsem ho používal až teprve při těch 12 V. Tady ale ovšem vidíme, že opravdu nejlepší je ten SEPIC. Takže jdeme na finální zhodnocení. V případě step downu, step upu a step up downu
Jdeme na ty stepdowny. Mini 360 na to, jak je mrňavej, je docela dobrý. Ale o něco lepší je tenhle ten Mini MP2315, který je sice o chloupek dražší, ale jeho efektivita dosahuje větších hodnot. Doporučuju ho do maximálně 1,5 ampéry na výstupu. Pokud chcete použít nějaký měnič do nějakých přibližně 3 ampér na výstupu, tak použijte XL4015. Pokud chcete větší proudy, řekněme kolem 5 až maximálně 7 ampér, případně 8, použijte XL4016, a to konkrétně tenhle ten měnič. A ta měnič dosahuje výborných efektivit, ale opět stejně jako XL4015, velký proudy, velké teploty a velký stupní napětí znamená jeho smrt. Pokud potřebujete prostě opravdu dost výkonný měnič, který vám dá 12 ampér a ani nemrkne, potom tenhle ten s LM25116 bude váš favorit. Tenhle ten měnič dosahoval efektivity 96,8% při 3A výstupu. Má vypínač, má CCCV, má to krásně popsaný, má šroubový svorky, kde už dáte vidličky. Opravdu ten měnič je velice dobrý. Co se týče step-upu, tak do nějaký, řekněme, jedné vstupní ampéry můžete použít tady ten prťavý. V případě, že chcete do nějakých 2 vstupních ampér něco použít, případně 2,5 maximálně, potom XL6009 s tou větší indukčností. Pokud chcete napájet něco, řekněme, do 10 vstupních ampér, potom je vhodný tento, který je určený pro LED moduly, který už má CCCV. Pozor u něj, poťáky se otáčejí tak nebo trimry, že doleva přidáváte a doprava ubíráte přesně obráceně. Pokud chcete něco šeredně výkonného, prostě chcete tlačit velký kilowaty, potom tenhle nastavitelný anebo tenhle pevný budou vaše dobrá volba. V případě step up downu nebo bug boostu doporučuji XL6009 v provedení s větší tlumivkou do nějakých přibližně 20 W. Případně tenhle ten, který pracuje v režimu SEPIC, do nějakých přibližně 50 až 70 W. A nebo ZK5KX pro montáž do panelu a pohodlnější ovládání. Moduly DP, DPH a DPS nejsou předmětem tohoto videa a pravděpodobně ani nebudou, protože jsou docela dost drahý. A já doufám, že tohoto video vám pomohlo, že si můžete díky tomuto videu nakoupit ať už šuplíkový zásoby nebo jenom jeden kus toho nejlepšího měniče pro vaše konkrétní použití. Osobně to dělám tak, že od těch lepších mám vždycky, držím trošku větší počet kusů, a od těch trochu atypických mám tak jeden kus přibližně. Takže když ho někde potřebuju použít, tak ho tam hodím a dokoupím si další, abych měl do zásoby. Protože kdo by chtěl čekat měsíc, než mu to přijde. Takže my se uvidíme u nějakého dalšího videa. Já s těma měničema budu pokračovat, ale budu pokračovat z trochu jiného soudku. Tím jsem vás samozřejmě chtěl napnout, takže budete napnutý jak pružina. A těším se na vás někdy příště, zatím naschledanou a bastlení zdar. Pod tímto videem najdete odkazy na tabulky, které jsem tam dal ve formátu JPEG, nejspíš tam dám, z toho důvodu, že já ty tabulky v Excelu mám trošku rozházený, tak abyste to tam nehledali. Takže to bude v JPEGu. Každopádně zelenou barvičku pozná každej. Tak zatím naschledanou.